Пора надо, а? Сам, хоть и сам. Ты задача. Ty pičo, až tam dozadu, je. Tam je slumec. Jo, šiťo, tam nejem vzadu. Ty pičo, se to žena stá. Ale jak to mají, tam dopíš na to. Ani vole, chod tam letí, nevále. Ale vy jste si to přece potřebali, tam nemáš věc, vodát. Serius. Serius, ne. Serius, Mara. To nechci zapojit. Mara, to jenom je ubalený, to do piči, máma. Independent. Byla bom. Hele, teď jsem prostě na Urbance, jo. A já jsem prostě kameraman, takže teďko tady budu točit. Já jsem, Mara, režírista, Mara. Jo, Mara, Bar je zvukář. Zvukář, Mara. A Jančuk je ta skrytka, víš co. Skryt. Jedem. Serius! Hej, Lalo! Je poleju, ty hlavo bílá. Ukaž, že jsou děti, jo. Ty mužky, jo. Haspele na gadži!